Tak, tady máme funkční přístav? Máme, super. A tady potřebuji funkční skladiště. Potřebujeme lidi, jasně. Tamhle už je jedno funkční, tady ještě ne. Potřebuji jídlo, které furt nemáme z bazaru. Ty vole, ok. Budeme se to ještě teda nějak řešit. Máme ho asi málo, čete. Já doufal, že jim to bude stačit, ale... Já bych tím chtěl říct, ať žerou tu slámu prostě a hotovo. Já to hraju asi jinak. Hej, to je docela dobrý, jak to děláš ty, taky zkusím. Udělám náměstí festivalu, z něho 4 uličky. U nich domečky, pak kam se vejde průmysl a tak dále, takovej pavouk. Jasně, chápu, chápu. Taku. Jsem to takhle zvyklý, že jsem to takhle hrál u toho Cezara, no. Tam ještě vím, že nevím, jak to tady, ale tam byly takový jako magický, myslím, že bloky 9 na 9. To bylo nějak jako, jsem viděl nějakým tutorial, vlastně jako nejvymyšlenější, jak maximalizovat počet lidí versus jako to, co vlastně pod nich potřebuješ potom. Tady dělám takový bloky, no, uznávám. Tak, jíl, pojďte. Dal jsem, že dováží, že jo? Jo, dobrý. No a nalubí potom... Jo, musím otevřít obchodní cestu pro vývoz. No. To bude jen tak. Jo. Už to vyváží. Parada. Ať jsem dal sem, že to má jít. Kurva. Sign maximum, jsem myslel, že to je... Dobro, no. Tak snad takhle. Já mám u Cezara problém s velikostí těch měst. Město kolem 7k lidí udržím ještě, ale teď po mně to chce mise 10k. A hrudí se mi z toho všechno, protože nemám kde zaměstnat. Jo, to je fakt, jako tam máš potom pocit. Cezarovi trojce. Jinxí, že ty větší města, že jsou úplně vachrlatý, že to stojí hrozně na náhodě něčeho, takhle jako, že jsem někde, a to mi se to vlastně líbí, jak je to křehký, že někde se něco skurví a pak to většinou dostane jako domeček z karet. Přijde super. Ve Faro jsou taky nějaký super bloky, ještě nejlepší domečky, a mě to taky asi nebaví, mě taky ne, no. Zatím. Já si myslím, že možná ty poslední mise nás donutí Greycrowe se to jako naučit, ale uvidíme. Uvidíme, uvidíme, kolik máme lidu. Dobrý, dobrý. Třeba mi jídlo, no. Lidí, tyjo, a mám raz, dva, tři, čtyři, pět, šest pozemků, to nestačí? Jsem samazec. Zdravej. Tak, tady už děláš kolec na pět, což je super. To funguje správně. Tady zakážu nádoby. Otevřeme cestu a pak se bojím nějakého nájezdu, protože tady se nejspíš asi taky válčí, takže pak začneme řešit armádu. A tím budu relativně snad stabilizovaný. Budeme se zvednout na další věci. Romane Rybáčku, čau, ho, vítám tě tady. Pořád děláš P? Nechceš na chvilku odpočinout? Chceš na chvilku hodit nohy na stůl a nic nedělat, na všechno se vysrat. Říct lidem, že jsi nemocný. Nebo si prostě najít někoho, kdo to za tebe udělá, víš, a prostě si jenom chviličku dívat na Farao.
Konečně pořádná hra. Že ty máš ty kanáry pořád, já zapomínám. Ty zmetku. Tak to je cool. Už jsi opálenej, už jsi spálenej. Pozdravuj Míšu mimochodem. Jestli tam někde máš. To je pohoda. Okay. Tak jo. Nádobí 51%. Nice. Takže já tady mám už jedno. Funguje to. Já teďka jdu trošku pomalej, jo, čete, ale mám pocit, že to jako ten design zatím je docela dobrý. Na to, jak jsem idiot, vždycky to dělám tak jako random. Děkuju moc, děkuju. Káva na terase. To zní skvěle. Princezno, děkuju, že jsi daroval a klep, akorát mi nefunguje svý holce po 14. Darované předplatné první úrovni. Ale to asi nebude po 14. Víte, tě možná křivdím, nedělám si legraci, promiň. Děkuju, děkuju moc. Kávu bych si pak taky dal, ale mně došla. Mně došla káva. Takže tady dole můžu koupit... Jo. Přes řeku pojedou paráda a budeme vyvážet nadkilko. Nice. Jinx si trápili reklamy. Sláva reklamám. Takže potřebuješ kávu, píš si, jo, ty vole. Jaký úplně obří pytel. Musíš to klepnout sám, takhle no, takhle. Ono by se to dalo fixnout, na to bych nesměl být línej tady si s tím chvilku hrát. A když tady na mě koukáte, tak si říkám, že... Dávat B-Redback scény je prostě pro děcka. Jakou chceš, úplně jakoukoliv, vychutnej všechny, hele. Právě jsem si umazal kravatu. Co umazal? Totálně zaprasil. Rubozrnou z kanárku, přesně. Rozemletý kanárky chci. Zase na Kanárách nikdy nebyl. Je to tam dobrý? Je tam moře, je tam teplý nebo je studený? Přemýšlím, kam totiž... V létě po nějakých 4-5 letech bych zase chtěl jít k moři, tak přemýšlím, kam bychom jeli s rodinou. Potřebujeme lidi, takže potřebujeme... Fakt, tady jsou už 3 lodě, takže to je problém, takže musíme udělat ještě tady další přístav, jsem se přesně bál. A to nevadí. Já vím, že to je oceán, ale jakoby, tak asi tam lidi jezdí proto, protože tam je teplej, že jo? Třeba když jedeš do Portugalska a seš u Lisabonu, tak ten oceán je fakt jako mrazivý. A když seš na jihu, jako u Algarve se to myslím říká, ne? Tak tam je taky oceán, ale protože třeba, nevím, jako asi hádám tím, že to do toho vtéká to Středozemní moře, tak je teplej, jako fakt vodost. Shit. Oheň. Já jsem tady. Ach jo. Co tady chtěl udělat, zapomněl jsem na to. No tak to je v hajzlu. To je v hajzlu, čete. Algarve, no no no. Jich ten riff je good? Ok, ok. Se hrozně těším, že se nám to vyjde letos. Tak třeba malička, že to uvidí poprvé moře a poprvé poletí letadlem a to si myslím, že bude totální pečka.
Žena žila 16 let v Portugalsku, kousek od Lisabonu, jak říkáš, přes den v plavkách, večer. No, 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 my tam jezdili docela často. A ty taky, takže tam docela známe. A taky jsme tam teda chodili do moře a do oceánu. A ono si pak zvykneš, ale je to kosa jak svině, ty vole. To je strašná kosa. Já miluju moře. Já miluju, jako já bych tam nejradši furt jenom žil u moře. A hlavně miluju to slunce u moře. Se většinou normálně, já jsem to vždycky nechápal, když jsem byl malý, protože lidi jako dospělí sluní. A jako já se neopaluju. Mě je vlastně úplně jedno, jako, jak moc bronzovej budu. Ale já... To někdo říkal, ale jako já se normálně cítím jako... Kdyby někdo řekl, jako co se cítím, tak já vám řeknu, že jako solární panel. Bohužel, jako solární panel už jsem asi 6 let totálně vybitej, protože jsem neměl kde se nabít, jako no. Ale miluju to. Přesně vezmu knížku, ideálně nějaký pak jako brak, nějaký fantasy, prostě horor, něco, u čeho nemusím úplně moc myslet. A prostě se sluním. A no. A ještě upřímně mi to pomáhá i jako na kůži, jo, občas jako, jako kožní problémy a moře mi to vždycky vyřeší na 2 roky dál, úplně suše. Tak, tohle byl takový jako malej renons, to tady jsme úplně jako, uhořilo tam pár lidí, ale to nebudem nikomu říkat, že to jo. Zatím to funguje. Vydělává to, že teďko musíme udělat, tvoje sídlo, jo. Kam já ho ale padnu, že se dnes nevejde, to je blbý, sem nemůžu. Tady vždycky sem. Nechci ale skladiště. Nakádám sem. Zatím mám takové low-costové, no. Řecko je dobrý, jo? OK. V Řecku jsem byl, myslím, jednou. Jsem tam extrémně levný. Miluju olivy, takže... Vole, já jsem tam byl naložený v olivách a víno, je spíš červený než teda bílý. A přišlo mi Řecko hodně špinavý teda. Atény byly tehdy, když jsem tam byl, snad nejšpinavější město, co jsem kdy v životě viděl. Jo, v Itálii mají úplně úžasný jídla. A jejich pici, ty vole, to je úplně smích. Proti těm, co tady se snažíme jako je napodobovat. Někdo se cítí být mužem, někdo ženou. Ano, ano. Já bych chtěl Jinxy, aby se založilo nové pohlaví. Aby jsme jich neměli málo. A to pohlaví je solární panel. Jo, na Kretě je to dobrý. Jsme byli na Kretě a tam to byl supiš. Itálie zase z mé zkušenosti má docela ošklivé moře. Já upřímně jsem nikdy nebyl v Chorvatsku. A chtěl bych třeba vidět Dubrovník. Jako já, reálně. Takže koketuju spíš s tím, že bychom letěli do Chorvatska. Ale chci požádat Samarku, která umí jako hrozně dobře hledat prej hrozně levný jako zájezdy. Jestli by nám za nějakou hezkou odměnu nepomohla. Tak se solární panely rozmnožují. Nerozmnožujou. jo, rozmnožujou. Světlem. Se normálně se rozpůlí. Já tam nechci žít v Dubrovníku ani náhodou. Jenom bych se tam chtěl jako jeden den podívat, víš? Takže ideálně jako ode mě někde jako daleko. A pak tam udělat jeden výlet, prostě, což děti budou úplně nasraný. No, takže to asi nepůjde. Když jinak přemýšlím.
Doc Foggy, čau, čau. Fotosyntézou, přesně tak, přesně fotosyntézou. Vítám tě tady. Děkuji, že píšeš do chatu. Když tak výkřiční K, zjistíš víc o tomto streamu a vítej tady u Retra. A povídání si o tom, o dovolených. Máte naplánovanou dovolenou vlastně, chat, když už se o tom takhle bavíme? Ještě jsem nedávno objevil úplně nejvíc nejlepší jídlo. Syrové ančovičky naložené v octu. OK, vyzkouším. Vzpomenu si na tebe, doufám. Už v době Kleopatry byly tři pohlaví. Muži, ženy a eunuši. Chápu. Solární panely se rozmnožují dotacemi. To už zařízli, ne? Tyhle to rozmnožování. Nebo ne? Si teda myslím. Snad. Tak, jsem najedený a koukejte, jak jsem klidný. Tento rok žádná dovolená v létě, není čas, možná podzim, zima, někam do tepla. Já si říkám, já jsem nebyl u moře asi už 6 let. Naposled jsem byl v Portugalsku, já, moje terka a Zora. Tohle to ještě nebyla. Já se strašně těším na to, až lotinýma očima. Já třeba miluji, já vím, že jsem teď jako takový budu hrozně... jakoby dramatický, jo, ale já se občas na některýma věcma dojímám a já se vám teda přiznám jako ten debilní suchozemec, který bohužel žije jakoby ve vnitro zemí. Já vždycky, když jedeme a poprvý vidím moře, a ať už teda z letadla, ještě je trošku nuda, ale jako když poprvý se vám otevře jako na horizontu to moře, tak jsem nějak jako dojatej. A i trošku nasranej. Říkám, kurva, proč tohle nemůžu mít jako běžnou součást mého života? A až to uvidí poprvý Lota, tak jsem zvědavej, co na to jako řekne. A fakt jsem chtěl tak jako až skoro jako dojetím pobrekávat bez keců. To samý úplně nejvíc, přesně. A ona, já si myslím, že tajně, nechci do toho moc zabředávat, ale spousty věcí, proč jako hodně často jako Češi třeba nějaký jsou, nebo dost často tady mám nějaký charakter, nebo dost často nějakým způsobem žijem, se hrozně odvíjí od toho, jakože nejsme u moře, si myslím. Mávám moři, jo, občas i mávám moři. Nestydím se za to. Prochore, ahojky. Takhle jsem měl kamaráda, který hlídal letenky. V roce 2011 zaletěl do Francie na kávu a zpět pod 200. Kafe bylo možná dražší, to je cool. Když nějaký dobrý mix moře, přírody a památek, jestli Cíle může být zajímavá a co nově i dobře. To zní dobře. OK. To sicilská kuchyně podle mě bude bavit terku mojí. Zásadní otázka je, jestli tleskáš po přistání. Bohužel ano. Přiznám se k tomu Midnightře. Já mám extrémní strach z létání. Nenávidím to. A pro mě je vlastně jako, že já někam letím k moři, což je to nejlepší, co vždycky jako na co se těším. To prostě víc než, no, stejně jak Vánoce. A létání je věc, kterou musím přežít nějak, abych se tam dostal. Nebyl jsem naposledy u moře na Twitch Con v Amsterdamu, to nepočítám. To bylo jako na chvilku... Jeden den sám, nebo jsem tam s rodinou, to na moře bylo dost hnusný. Jako asi jo, fakt technicky vzato máš pravdu, promiň, a vlastně jsem vám teda kecal. Ale myslel jsem u moře bejt, jakože tam seš třeba minimálně, já nevím, 2-3 dny, doopravdy, jakože si tam čteš, odpočíváš a seš tam proto, jako abys tam byl u moře, ne jakože jdeš kolem. A jako, když jsem zjistil, že kolem, že kousek od tam tati, jako je fakt jako nějaký aspoň trošku schudný moře, tak jsem najednou Twitchkon celý hodil přes přes palubu a řekl jsem si OK. Takže moře. Tleska a líbe runway. Jo, v mé mysli ano. Přesně tak. Takže já to fakt nenávidím, čete. Tak to nenávidím, že si to ani neumíte představit. Tak strašně to nenávidím. Nevím, proč jsou tady ty dvě lodě, když tady je volná, ale on to asi jako... Tak, nevyděláváme, pořád tím trošku proděláváme, což je trochu problém, ale to nevadí. Máme nezaměstnanost, to je v pohodě, já to tady spauzuju a já vím přesně, co budeme totiž dělat, čete. My totiž tady postavíme ještě jídlo a budeme tady potřebovat další vychytávky, budeme dělat pivo. Tak. Teď je problém, ale že já nejdřív teda dělám na ječmen tady.
takhle. Snažím tady vést jako hnusně podél. To nemám rád, já nevím proč, ale mám rád jako spíš rovný ty tahy, ale... My to totiž tady potřebujeme co nejvíc jako na bomby tak. Jsi možná přehnal, až nad tím tak přemýšlím. Já myslím, že zatím budou stačit možná takhle dvě. Zbytečně utrácím, vím, jsem idiot. Protože toho obilí máme málo. Snad to takhle bude stačit. Zároveň potom jste mi tady radili, že je dobrý a zavlačovat si příkop takhle dávat, že jo, kolem toho. Což, pokud to neznáte, tak to je hack, který mi doporučil tady chat, že tady z té strany, než to zavlažím, tak vlastně tím ještě zvýším produkci těchhle z těch těch okrajových. Tady jsem to dělal blbě. Dobrý, takhle. Ten na oběd, za chvíli zpět. Ty se máš, ty jsme to. Dobrou chuť, Romane, dobrou chuť. I to stejně moře, kdy jsem byl balcké, OK. To tam super místa, kde máš úplně feel, že jsi v zaklinačově, prostě je pčitá pláž, bum, velký les. Jo, jasně, Polsko. Věřím, že já byl jednou v Lotyšsku u Baltu, problém je, že mě je to moc studený. Já taky jako to vždycky jako to, i v tom Portugalsku to jako trošku přežiju, ale nejsem z toho úplně happy, no. Tak, tím pádem budeme moc dělat pivo. Tím pádem budeme moc vyvážet pivo, protože jsme furt v mínusu a to není dobré, jo. Pivo budeme tady vyvážet. Ono to bude ještě chviličku trvat, než se to všechno dá do kupy. Super je, že nemusím zatím otevírat další obchodní stezku. A tady teda jenom chci dát pivovary. Jo. Jako čtyři pivovárky jsem, no. Sem prdneme. Jeden, dva, tři, čtyři. Takhle otočíme. Paráda. A tím pádem budeme muset to samý. Já chci, aby sem nechodil ječmen. Chci, aby chodil sem. A sem chci, aby chodilo pivo. A tady chci, aby nebylo pivo. Tím si snad ušetříme. Já mám poprvý a na této mapě nevím proč až teď, ale jestli se nepletu, tak bychom si tím mohli teoreticky ušetřit docela dost starostí. Tak uvidíme. Tak pro ty, co mají zájem, tak na Steamu je zadarmo Desktop Dungeon Enhanced Edition. OK, OK. Já mám ještě nějakou novou věc, kterou jsem dostal jako kód a někdy se tady chystám se na to jenom jako o volný chvíli třeba na 10-15 minut podívat. To je vždycky vlastně zítra večer, bychom se mohli. Dostal jsem takovou vychytávku, tak se na to můžu mrknout. Vypadá to vlastně docela zajímavě. Ale já jsem hodně teda zříčkaný tím Dungeon Alchemistem. Přijde úplně bomba, ale tohle by mělo být jako pro Game Mastera vlastně všechno. Poznámky, NPCčka, encountery, tak jsem zvědav. No. Tak jo. Dobré záplavy, OK. Mrkneme teda ještě jednou pro jistotu na bohy. Vrách je nasranej, jasně, už nesere. Fakt sere. Dáme malou svatyni. Snad bude držet hubu. Mám mu dvě svatyně. No to naopak, já jezdím za chládkem. Já vím, že některé takové lidi existují. Já tomu jako, já to respektuju, ale vůbec tomu nerozumím, Jandrej. Jo.
jako asi tak, jako když jsme oznámili, že jsi nekrofil, tak jako OK, proti gustu, ale nepřeháním. Ale jako já to vůbec nechápu. Vůbec nechápu, jak někdo dobrovolně. Jako jo, byl jsem ve Švédsku a dost jsem si to tam užil, ale jako spíš jako jednorázově, no. Tak, jak jsme tady snížili nezaměstnanost? Vůbec zatím, OK. Tam mám pivo. Pivo budeme vyvážet. Co dál můžeme udělat? Dál můžeme udělat teoreticky... Jo. Tady potřebujeme tohle to pak vylepšit. Lidí ale máme dost, takže to nemusíme zatím řešit. Švédsko je taková milá palcička. No já jsem tam byl v zimě. Ale to úplně úžasný pocit. Už chápu, proč tam mají všichni depku. Já měl taky úplně krásnou depku. Já jsem nikdy neměl hezčí depku. No kecám, když jsem byl poboč, tak na podzim jsem vždycky měl super depky. Jsem většinou měl kreativní, jsem psal různý pičoviny. Ale tam bylo fakt nádherně. Všude byl sníh jak blázen. Normálně mi klekal mobil i sluchátka z toho, jak byl velký mráz. Normálně nefungovaly. Poslouchal jsem sice jako Norku, ale poslouchal jsem Auroru, že jo? A bylo to všechno úplně krásné. Teď nevím, co dál. Tak, to nádobí se tady nějak jako kupuje? Jo, to na to, že kupuje. Dobrý. OK. A vypadá to, že možná se snese, když jich bude víc. Takže já jsem možná ještě mrdnu... Jeden pivovar. Nevím, kolik toho bude, on to bude plně málo, takže zatím jenom jeden pivovar. A ty hlíny máme docela dost, takže... Takhle, uvidíme. Island jsem nebyl. Island byla vždycky pro mě taková jako země, kam fakt bych chtěl jet. On je teď hodně drahý, ne, jestli se nepletu. A mám pocit, že jsem to jako v uvozovkách prokaučoval. A, ale plánoval bych tam jet, až nám děcka trošku odrostou. A budou třeba jako, budou fungovat tak, že zvládne prostě, já nevím, třeba babička, dědeček hlídat, já nevím, jeden měsíc, prostě měsíc a půl. Tak by to mohlo být fajné, no, teoreticky. Ale já mám rád islandskou hudbu hodně, mám rád třeba Sigur Rós, docela dost, nevím, jestli znáte. A vlastně i literaturu, takže bych si tam pak rád jako nějak si tam vokoknul. Teď kam to dát, aby je to nesralo? Ach jo. No to tady vedle toho chrámu, to nemůže nikomu vadit, podle mě. Dobrý. A jestli jo, tak prostě jdou do prdele. Umělci jsou důležití. Tak, tečka. Zvlášť období korony. Tohle máme se ženou a Lofoty. Jo, Lofoty musí být taky super. Chápu. No jo, no. Jako to má třeba teď můj táta. Že vím, že teď má jako spousty volna, že jo, nikdo ho neotravuje z dětřek a podobně a prachy vlastně docela má. Jakože ze své firmy, tak vlastně všechno utrácí za cestování. Má mapu a postupně ji zaplňuje tím, kde jako byl. Ale můj táta cestuje tak trošku jako divně, ale v tom se jako neshodneme, ale vlastně jsme se jenom shodli velice milé a gentlemansky, že se neshodneme. Já bych vlastně s mým tátou nikdy nemohl jet cestovat, protože on to má naplánovaný a pak to vlastně jako pak to vždycky jako všechno sežere. Má vždycky nějaký průvodce a prostě jako od všeho vidí všechno. Chce toho vidět co nejvíc a vlastně tak strašně pospíchá, všechno fotí a všechno tak strašně moc vlastně jako vyvidí a furt jako nemají ani 5 minut skoro jako volna, že to by mě zabilo. Já většinou cestuju úplně naopak. Já přiletím kamkoliv a vlastně seru většinou na ty velké monumenty a tady ty všechny kraviny
a jdu do hospod a poznávám se s lidma, Airbnb je v tomhle tom dobrý, nebo se tam někoho, jestli tam někoho nezná, takže ideálně přes nějaký kámoše, jako že jdeš na kafe, ale jako raději to jako poznávám ze spoda víc, no. Tak, tady máme už dvě